Dámy a pánové, teď už oficiálně můžeme říct, že je to tady. Qualifying series, která možná byla matoucí a končila nakonec poměrně sladkou tečkou pro Evropu, tak je za námi a Tome, dneska to můžeme odstartovat. Play-in světového šampionátu pro rok 2023. Jo, včera jsme si dali Evropu proti Americe, ale dneska začíná to opravdový. Dneska se jdeme podívat hlavně že jo, na ty menší regiony, nebo tenhle týden, kdy odhrajeme celý ty play-iny. Máme to takhle hodně nabitý, protože teďka bude 6 dnů v kuse play-inu. Začínáme dneska u skupiny A, ale pak se samozřejmě podíváme i na Bčko, kde my můžeme fandit hlavně BDS, kteří teda úspěšně postoupili včera. A my jsme samozřejmě na to extrémně natěšení a doufám, že to s náma užijete, protože no, bude to super ví, jak ty play-iny, jak sledování těch regionů a třeba těch příběhů, který dostávají míň toho spotlightu. A pak samozřejmě, jakmile přijde ta hlavní fáze s našimi hráči, s Karzim, s Márou, s Nightcherem a no, dalšíma nebezpečnýma celkama, hlavně z Číny taky skoro. Play-in pořád za mě by neměl být moc velkou neznámou pro drtivou většinu týmu. PCS letos jde taky jeden z obrovských favoritů na play-in. Jako vždycky to nebude nikdo jiný než PSG Talon, kteří od vstupu nebo od založení PCS, kdy vlastně se oddělili od té tajvanské ligy, nebo založili novou, tak vyhráli drtivou většinu splitů a tím druhým seedem, který s nima je na světovém šampionátu, tak je ten jediný vítěz. Flying Oysters, kteří jim jeden titul byli schopni uzmout. A potom ta jediná neznámá bude dvojka z Vietnamu Team Wales, kteří opravdu se ještě těží z toho, že Vietnam má dva seedy. Ale víme, že třeba celku GAM se na MSI úplně nedařilo. Končili na tom úplně posledním děleném místě s týmem DFM, ale rozhodně jsou to hráči a týmy, které pravidelně vídáme v play-inu. A je poměrně vtipný, že vlastně ty play-iny se nám zase tolik nemění. Znovu tady máme Movistar R7, neboli z minulosti Rainbow Seven, kteří opravdu na ty mezinárodní akce jezdí turnaje, jezdí velmi často. A není se čemu divit. Organizace z Latinské Ameriky, která dělá věcí očividně správně a podobně jako třeba DFM v Japonsku a Loud z Brazílie, tak tyhle tři celky můžeme znovu sledovat. Jo, jo, je to tak. Po tlébe o trojice bude následovat ten duel Loudu a GM, ale teďka si dáme teda souboj, kde máme jedno velkého favorita, protože já si myslím, když jsme se zeptali asi většiny fanoušků, tak jako tým, který si vybavíš z play-inu, tak budou to většinou času PSG, protože jsou tam skoro vždycky oni za existenci vlastně toho mergeru PSG Talon, tak minul jenom jeden mezinárodní event, ale jinak vždycky reprezentovali takhle PCS, takže to je obrovská dominance takhle ve svým vlastním regionu a k tomu jsou ještě úspěšní, že jo. PSG jsou ten play-in tým, který to prolítne a ty očekávání jsou vysoký, že jo, ty očekávání jsou na postup. No to je mainstream, že pak už je to samozřejmě jako trochu takový jiný svět té hlavní fáze, ale PSG obrovským favoritem R7, co outsiderem jenom v tomhle duelu, ale celkově v tom turnaji. I když třeba na jaře se připsal, že jo, fajn úspěch, tam byla ta BO3 proti týmu GM, jasně Vietnam je slabší, ale pořád R7 nám ukázal, že dokážou se poměřit s dalšími regiony, ale proti PSG to bude hodně náročný vstup. Té první BO3 Worlds 2023 play-inu. Mě PSG upřímně trochu zklamali v rámci Mid-Season Invitational, ale do týmu přichází hráč, který to vždycky zatraceně dobře uměl. V minulosti totiž Tajván vždycky posílal jeden zatraceně silný tým, jmenoval se Flash Wolves a byla to trojice hráčů Maple, Sword Art a Karsa. A zatímco Sword Art a Karsa se nám trošku rozutekli, Maple zamířil dokonce na západ, zamířil do Ameriky, tak po neúspěšných MSI a pro PSG ta main stage je pořád povinností. Oni jsou hodně dominantním týmem, hodně si věří a skončit v play-inu, to je něco, co si PSG úplně neodpustili a Maple se vrací zpátky domů. Jo, a co ta meta v tom draftu? No to jsme hodně zvědaví, protože včera jsme ještě nemuseli mít takovou ukázku toho, co vlastně bude nejsilnější, protože Golden Gardens draftili hodně specificky do těch jejich silných stránek, které jim teda jako absolutně nezafungovaly. Zatímco BDS nás asi úplně nezaskočili. A jakmile jdeme do play-inu, tak tady máme, že jo, dost ozvláštnění s těmi různými regiony,
který mají odlišný tendence, to mě vždycky na playinech hrozně baví, protože dostáváme každý tým a prostě trochu, třeba trochu jiný téma hraje tady jako pick, nebo hrajou kolem nějakých šampionů, kde ostatní regiony nebo ta meta tomu úplně nenapovídá. Tady jsme měli třeba hodně preferenčně Manato Lee Sina, který je po buffech ze strany PSG, respekt na Midaře, R7, Miro umí hrát tyhle mobilní carry picky, takže to si myslím, že je dobrý čtení hry, zatímco R7 se obávali třeba TSN, společně s Vi, o Junji, Junja hodně hraje ty tanky, pořád, a třeba i nějaký ty hry na Vi tam byly, takže to je proti junglerovi Junjovi, ale ten má pořád Jarvana a Zaya Rakan botlane pro Vaka a Woodyho, jako jednu, jako top botlane, co tady v playinech máme. Je tam velká preference na Zayu s Rakanem i z toho důvodu, že Rakana bereš jako takeaway a vlastně tě ani tolik netrápí, že Ezreal je výborný matchup do Zayu. Tady se opravdu hodně vážíš. Téhle kombinace Orianna zatím neprochází, taktéž i třeba Syndra. Kdybychom se bavili o těch top midlanerech. Velký překvapení, že nikdo nepikl Orianu třeba. Hlavně PSG, já chápu, že nutně museli vzít toho Rakana, a chtěl si to spárovat se Zayou, bohužel nemůžeš vzít ty Championy 4, ale zrovna Orianna by tady byla perfektní momentálně pro PSG. Jo, a je to taky fakt to zvláštění Thalia, která může být flexpickem, ale myslím si, že spíš by mohla směřovat i do midlane, protože ty tím dáváš najevo, že jako mohl zhrát Orianu, která by se nebyla tak proaktivním pickem jako Thalia, ale jako v rámci meta síly je na tom Orianna určitě lépe. Naopak Taliu do Oriany to super lajzom nechceš, jo? To není úplně příjemný matchup, takže tím, abys mohl zajišťovat takovou pohodu na midlane pro Miruva na tom picku, se který může být proaktivní. Tady pořád může jít do jungle, máš Thalia Renekton. Thalia Renekton a bylo by to takhle fajn a Miro by čekal třeba na nějaký counter pick, až PSG odhalí svou midlane a co bude hrát Maple, ale velký překvapení už takhle, co se týká těch midlanerů. Oriana doplněná teda o Jaxban proti Ajimu. Jeden z matchupů, který by nemusel být úplně snadný pro Renektona a pro Bonga. A jo, když dáš třeba ten jeden dobrý pick pro Nemi to úplně takhle pryč, tak by Bong klidně mohl dominovat s tím Renskem. Jako viděli jsme včera, čeho třeba Adam byl schopný na tomhle picku. To je stick záver, ale to nám tady asi úplně nesedí. Karma a Zreal. Není úplně populární dvojka se Zrealem nebo support, ale to ještě nedostaneme, bude to luknutý Viego do jungle, takže tady opravdu směřuje na med. OK, Odi si tady veme jedno z těch největších jungle carryček, které se momentálně dají hledat. Pořád čelíš proti Jarvanovi, který nám včera úplně neprocházel a my jsme slýchali, nebo my víme, že Jarvan je obrovským pickem. Hlavně v rukou těch nejlepších junglerů a Junja patří hráčům s obrovským talentem. Je to borec, který se učil od těch nejlepších. Týmu Edward Gaming, když se EDG hodně dařilo, když oni byli tím jedním z nejlepších týmů a i když drtivou většinu zápasů nastupoval JJ jakožto světový šampion, tak třeba Junja, když někam jel z EDG, tak on se úplně nebal, co se týče svého solo queue a hodně dominantně získával top ranky na jakýmkoliv serveru, takže obrovský talent. Pro PSG teď dokonce veden Maplem. No a PSG, ti nám tady na nic moc čekat nebudou. Tome, nějaká nudná top lane meta, tu vem čer a Aji bude hrát Kennen. Jo, a Kennen je jeden z těch matchupů, který se může stát docela noční můrou pro Renektona. Vzhledem k té meta síle Renektona, tak to je pořád něco, co ty vlastně v draftech ani úplně nutně nemusíš respektovat, protože není moc Kennen hráčů. A když už někdo pikne toho Kennena, tak jako ono to na papíře vypadá krásně, protože Renekton nemá úplně jak se spolehlivě na Kennena dostat a Kennena může opakovaně poukovat, ale stejně ta síla Renska v základu, že jo, Doran Shield, Second Wind, ten sustain a Kennen, který může udělat jednu chybu, přijde tam jungler, dostane flash dvojitý věčko a je minus, jako využít toho Kennena. Naplno není nic jednoduchýho, ale hodně se na to těším, protože tady máme skvělý náběh na obrovský bombo combo, co nám tady poskádali PSG, Rakan, Niko, Jarvan a Kennen. Tohle nebude nic jednoduchýho, hlavně třeba pro Mirua, na té je mobilní Thalia, takže zábavná kompozice už takhle ze startu. Zatímco R7 takhle mají spíš něco opatrnějšího s tím, že by rádi třeba dominovali i tu lane phase, jo? Protože jasný, Kennen je dobrý do Renska, ale třeba ti tam často bude chodit ta Thalia z midlane. Miru je tím playstylem, tím roamujícím stylem velice známý a to je něco, to je určitě způsob, jakým by tuhle hru R7 mohli vytrestat PSG směrem do toho topu. Mně už tam chybí jenom Nocturne na skovávání těch dvou ultimátek, kterou je Slicing Maelstrom a Pop Blossom od
samozřejmě Niko a Kennena. Pojďme tedy na to. Movistar R7, bývalý tým Rainbow Seven proti jedničce, proti nekompromisní jedničce tajvanských PCS, PSG Talon, organizace, která to skoro převzala po UI Flash Wolves, která opravdu je tím nejdominantnějším týmem svého regionu. Hráči už vybíhají na mapu. První zápas světového šampionátu je zde. Pokud jste dneska ráno přivstali a zvolili si koukat na světový šampionát, tak vám všem moc děkujeme, všechny zdravíme a taky zdravíme na Peťův stream, že všichni Peťovi diváci, doufám, že se budete skvěle dneska bavit. Jo, je to tak, poběží nám s tím kostreamy, buď u Xnapio, no pak i u Freeze. A jsem rád, že to takhle máme společně, že jo, jako komunita, každý to užije, jak to preferuje, jak mu to vyhovuje. A my máme, jo, jak by i já, když budu mluvit za sebe, tak mám velikou radost za to, že tady můžeme být a že můžeme opět přinášet pro vás mistrovství světa v League of Legends v češtině, tady na Hitpointu. No a to bylo takový jako, takový hezký jako polazení, ale teď se jdeme věnovat hlavně té hře a tomu, co se bude dít na Riftu. Apple bere takovou prioritu ze startu s Niko, v tom je Niko velice silná, protože ten wave clear jako ten je stále dost dobrý, i přesto, že Niko dostala nerfy. Junja ten by třeba mohl najít nějaký early gank, u Jarvana je to docela typický, ať už jenom s Redkem, nebo dva kempy, tři kempy a gank, ale Jarvan ten si může v podstatě volně vybrat, kdy ovlivní tu mapu. Ale pokud nebude Junja gangovat po těch krazích, tak bude spatřený na Raptorech, takže takhle R7 to mají pokrytý. Raptor Varda i na druhé straně od PSG směrem k Raptorům, ke kterým teď jde Odi. On vytažený. Pěkná kotva. Ale Sio byl docela daleko, takže ten follow-up damage ho moc není. A on pak Lion ztratil hodně životu. A Sio měl rychlejší level 2, tudíž Lion to otvíral i s tím, že Ezreal bude mít rychlejší Arcane Shift. Ale tohle R7 úplně nevymyslel. Jako myslnout expy na supportovi, že jo, aby Mark jsme dingl dřív dvojku. Ty to chceš mít synknout? Píš hledal tu kotvu a Sio mu řekl, hele, budu mít Arcane Shift a můžu se přidat, ale nebylo to nevyšlo, za mě tak, že si úplně ty expy odevzdal záměrně, ale možná tahle komunikace. Bong teď bude čelit obrovské vlně pod svoji věží a Jimu se zatím daří převzít tu prioritu. Odi je příliš daleko na to, aby top lane takhle ze začátku změnila a že odvádí skvělou práci aspoň v té early game. Jo, myslím teda pět CSek, že jo, což nevzhledem k tomu, že zatím má freelinku, tak není úplně ideální. Ale to bych takhle zabíhal do detailu, ale pořád jako, když máš jako takhle převahu v tom matchupu, tak chceš být clean. To se týká toho oddělení farmení minionu. To je pěkná kotva, teďka už levelem 3 od CS a zase takhle dřív. Nesinknutý a tak zase teď se to docela hodilo, že jo? Protože jinak by, kdyby Lion se ztratil té XP, tak by si ho ještě neměl tu trojku na to jako miliona přesně. A je to zajímavý. Asi nedojdeme k tomu, jestli to byl záměr nebo nikoliv, ale ten tlak tam je a lehká výhoda na CSka. Taktéž víme, že Rakan ty první levely zas tak konkurenceschopný není, že jo? Proti tomu Nautiákovi, který prostě má aftershock, plácá tam kotvu za kotvou. Ezreala Rakan nikdy nemůže najít, že jo? A to je ten problém před čestkou pro Woodyho, protože, že jo, Nautila to úplně nebrstneš skrz Aftershock a skrz jeho base staty a Ezreala by s tou Grand Entrance, pokud si ho hraje správně, nikdy neměl najít. Po levelu 6 už to bude zajímavější, že jo, v rámci těch holinů, ale teda R7 dobře hrají do silných stránek toho 2-2 matchupu ze startu. Zajistím to aspoň Sheen Reset. Prosí, a ta agrese bude pokračovat, že jo? Tohle linka, kdy i když o Ezreelovi se tady ještě bavíme, jako jo, stojí zadu, farmí kvéčkama, tak tady můžeš jako hrát agresivně, jak do té záje i právě zem k tomu support matchupu. Máš výborný matchup. Ezreal fajn do záje, Nautilus fajn do Rakana, takže tady rozhodně a hlavně je vidět, že je to potřeba pro R7 opřít se tady o to, že ty si last pickoval supporta, bral si Nautila, měl si preferenci na Ezreala poměrně brzy v draftu a tvůj Renekton ten zase čelí tomu opačnému akorát na druhé straně. R7 se opravdu musí opřít o svoji botlane. Oba jungleři zatím po prvním full clearu od jí dostal ten dobrý timer a mohl vytáhnout vizi na nepřátelské raptory. Junja je tím pádem spatřen a informaci by R7 měli, ale oba týmy zatím pomalí. Jungleři si vesele clearujou, od jí je v tuhle chvíli na Vardě. A je vidět, že
ani jeden z týmů nechce. No jo, PSG bejtí. Junja může jít možná kombem, ale ne, tady už je připraven odejít. Junja to čte, ještě tím kombem odpovídá Odi, nejspíš bude muset jít do svého fleše. Nakonec ne, Odi mu nějaké ty životy zbývají a první výměna končí bez killu. Mm-hmm. Jo, ale bejt od PSG končí spáleným flashem na Maplovi. A jo, jako malém sejmu Lodiho, ale to poškození tam nebylo dost, tam bys potřeboval aspoň ty ultimátky, že jo, pro Niko a Jarvana. Pak už bys smazal jednoho hráče, ale před tou šestkou Niko a Jarvan nebyli schopni vyprodukovat tolik poškození a tohle teda PSG úplně nevyšlo, podle plánu. Takže sice samozřejmě jasný, není to nic světovýho pro War 7, ale je to dobrá výhra na midlane, když ti vlastně gang vyjde docela dobře, i když celou dobu stál na vardě. To se většinou zvrte jako dost víc, je to je fajn. Na topu ale Bong docela trpí zatím. Proti Ajimu. Ajim nebyl v bázi a má ještě další teleport mimochodem. A on s kotvou. No a vždycky to tankuje Woody, to je důležitý. Dokud Raka neberete kotvy, tak vždycky může dešnout ven. To Zaya úplně nemůže. Pokud nemá level 6, tak nemá jak se efektivně bránit. Takže pěkně to hraje PSG. No a Bong je tady zatím na té weak side. Problém začne být v tu chvíli, když se tam podívá třeba Junja nebo Maple. A jakmile Bong, kromě toho, že padá na CSka pozadu, to je v pohodě, to je přijatelný. No kam netrefený, si dobře reagujete přesně. Ten je zvýho do Rakana. To bude otáčet, flash dopředu, na Vlakovi tiká Ignite, ale Woody musí do flashe to kvečko od Sia. Tak netrefuje, ale dobrý sidestep od botlinky PSG. Vako o Woody, těm se teď podařilo přežít, ale letí sem už Mireu. Tam je Weaver's Wall. Weaver's Wall je připravená, tohle bude play ve třech lidech, ale ta vlna, jak dobře zmiňuješ, už je vyčištěná. Tady botlane PSG zvládá přežít, ale R7 využívají silné botlenky, berou prvního draka a je vidět, že Mireu jak kdy, nebo v tu chvíli, co bude mít příležitost, tak bude hledat ultimát. Jo, a dobrý call, že R7 nekoukali, nebo možná kdyby ten dash byl free, tak by třeba pro něho šli. A když já jsem se pro to nadchl, tak hlavní bylo, že odebral Drake. Takže ty nebudeš zároveň dávat Drake a zároveň dávat botlane, nebyla tam vlna. Junja ještě do toho byl poblíž. Takže i s tím museli R7 počítat, že jungler PSG pokryje takhle tu botlane, vzhledem k tomu, že se mu spawnovala botside a red buff, takže Jarvan se logicky bude nacházet poblíž botu. Velký takže dobrá agresa od R7, té dva dvojce. No jo, AG má obrovskou výhodu na itemy, ještě naportil zpátky, Bong teďka má půlku životu, nemá ještě TP připravený. Tím pádem to je teď docela komplikovaný pro top lanera. R7. A je to škoda, že se s ním toho nepodařilo třeba nějak vytrestat s Odím, ale AG opravdu to drží a ono právě, když ten Kennen hraje správně a hraje ten matchup na aspoň 90%, tak ten Renekton, ten opening jako skoro nikdy nedostane v jedna lední. Měl by to být, nechci říct úplně garantovaný Rift Herald, ale velmi garantovaná příjemná pozice. Kolem Heralda, Junja tohle čte, Cataclysm je k dispozici. Maple nemá ještě flash. No, Maple vyčkává, je tady i Woody a výborně, tady Woody vyblokuje Spectrum, ještě bacha na ten Heartbreaker, Woody musí uskakovat pryč. R7 chunknuli Woodyho na velmi málo životů, Maplovi chybí taktéž jedna třetina a ta dobrá výhoda na Rift Heraldovi, kterou ti tady Aji mohl přinést, tak je rázem fuč, tady Woody nemůže udělat skoro nic. Jo, Woody ale měl být mrtvej, že jo, protože Seismic Shaft vedle od Miru a když stun Odi našel, to měl být jednoduchý CC follow-up. Škoda, domluvit si to, že jo, protože jednodušší skillshot na trefení je v jeho dvojitý Včko. A já chápu, že Miru chtěl hrát na ten facecheck, ale v tu chvíli bys jenom nechal toho Vega stát v keři a začal tím Seismic Shavem, že jo. Takže tady si to nebludil, ten Vego se ukázal a našel stun, ale přitom Miru lovil ten Seismic Shav ještě předtím, než ten stun našel svůj cíl. Nevím, jestli tam byly ty Merkurky. Nebo je měl bude až pod rukou, ta ten asi ta by když tak pomohla, ale asi ne, že tam úplně nebyla. Meral Sarkun, to je na půlce životu, věří to, jak jsou fightit, kotva na Junju. Junja je odchycen a používá svůj kataklizem kombem ven, lokuje dva hráče, tady je ta Slicing Milestone, Sio ale pořád může veselé auto atakovat a odnáší si First Blood. Jsou tam první pozičny i pro Odiho a tady R7 demolují první teamfight, PSG se vůbec nechytají a Sio to má za dva killy. No, tak Underdog tohle souboje a možná i celých plainů vstupuje do toho skvěle, zatímco PSG to teda vůbec nejde. Tenhle fight byl naprosto bez souhry. Jeden po jednom, nejprv tam byl Junja, pak tam byl AG. Jo, je tady nejspíš minus, AG jenom tím projede, ještě jeden auto, tak pěkný double buff a druhý kill pro topaře PSG.
To ti ale nezachraňuje tu situaci u Heralda, kterou bych takhle jenom tím chtěl nebo dokreslit, protože tam fakt ty ultimátky padaly jedna po jedno. Maple na konci fightu vyultil, že jo, Junji jako první a GBM, jo, tady to vidíte znovu, kdy Kennen se teprve bude připojovat stopu, Maple přibíhá z medu, ale v tu chvíli ještě píří nemohli navolkovat do té řeky, Cataclysm vyhodíš, Quickness, pak Kennen ultimátka, Maple to zkusil na ODI, vyultí až teďka, tohle bylo jako tak mimo sync, zatímco u R7 se ukázala síla Tetalia, taky to Renekton, jako Renekton prohrává linku, teče o 25 CS, nebo nějaký ten plate, ale to neznamená, že pak nemůže popnout do minus a pořád v tom fightu hrál dominovat, jo. Hlavně Sio měl výbornou pozici, vlastně on nebyl v ohrožení žádné té velké ultimátky, dobře to vyspacovala, celý ten team fight byl pro Ezreala zatraceně jednoduchý. Jednoduchý to potom, ale nebylo na top lane, Sio je v dobrém vedení, ale Adji na opačné straně teď drží hru pro PSG a opravdu to, jak jsme z začátku nastavili, co budou tvoje weak sidey, tvoje strong sidey a dobrý matchupy, tak oba týmy zatím těch silných stránek využívají dobře. Je to tak. Bongovi to pomůže, že jo? To je kill a dva asisty najednou. I když teda Adji má dva killy, jo? Jako to se vlastně nakonec vyrovná, ale Bong se aspoň přiblíží dřív k tomu mythiku. GM Goldum, co nabral a to je fajn. Ten tak tam pořád bude, o to Adji, jo? O tom žádná. A hlavně s tím double buffem to úplně nepoděkuješ. Jo, ale Adji tam pěkně počíhal. Tak pokračuje. Na topu, tam je to opravdu bez diskuze, hlavní je, co teda R7 získají na zbytku mapy. R7 očividně volili tu cestu, kdy toho Kennena vytrestáme, a že hrajeme moc dobře, nedává nám ty šance, takže hrajeme do bendu, hrajeme do botu. Nějaký tlak z botlany tam byl, ale na CSka se nám to neprojevilo. Že tam z toho R7 nevycískal, tak moc podařil se ti fight u Heralda, a i když tam se to PSG teda hodně nepodařilo, tak furt to neznamená nic hroznýho. PSG teče o nějakých 500 goldů, ale to je tak všechno. Samozřejmě ještě se to zvýší. Jak on ODI vyvolá Heralda? Možná do top lane, to bych byl teda překvapený, ale tam ODI míří teď jako první s tím Heraldem. A tady to vypadá, že R7 úplně pustí toho Drake. OK, ty dva neutrální objektivy ze začátku už jsi byl schopný sebrat. Je to jak Herald, tak i první drak. A momentálně se tedy rozhoduješ stabilizovat top lane, možná dostat Bonga do hry a vlastně sebrat PSG tu jejich největší win kondici v tuhle chvíli. Jo, ale Herald ještě není vyvolaný. Když se kouká po tom genku. To už trvá hodně dlouho. Ale tohle bylo jako hrozně prozíravý. Jako tohle PSG nemohli sežrat R7, protože R7 jsou na tom docela dobře. Jako nikdo, že nikdo nebyl u Drakea. A na topu nebyla nějak připravená vlna, že jo? Bong nebyl v pozici, kde může staknout velkou vlnu. Flashnou na toho Kennena dive. Bong ani nemá svůj flash, jo? Tady zatím nebyla úplně silná myšlenka, kdyby to byl aspoň ten Herald. Tak jako máš ty platy, ale z té pozice, ve které jsou R7, tak si myslím, že si od Heralda jako slibuješ trošičku víc. Ty bys toho Kennena nemohl jednoduše divnout svou životu v 2v1 s Viegem a Renskem. To by úplně nešlo, ať je dost silný a měl svůj Rocket Belt, takže nevyužitej. Crossmap play, PSG sebrali draka úplně zadarmo teď. No, Herald vykástěnej na mid. ODI a Mireus se tady podělí o plat a půl a rovnou zamíří do horní strany mapy. Adji je momentálně poměrně zapušovaný, ale dokáže se stáhnout čas. Je tam méčko pro Kennena, které ti dá ten movement speed steroid a umožní ti dostat se ven. Junja grupuje s Woodym. Maple je taktéž připraven. Jezdí čistí vizi. A dostávají se k invadu. Junja v nepřátelské džungli, přichází tam pingy směrem na ODIho. To trackování enemy junglera by tam bylo, Lions je ale poblíž. Junja s Woodym jenom setupnou vizi, aby věděli, kde se bude nacházet Viego. A v tuhle chvíli už nejen Viego, Herald tam bude za minutu a 40 vteřin. PSG už takhle dopředu. Přemýšlí nad druhým Heraldem a ta vize v nepřátelské džungli je velmi dobrá. Teď ale může být vyčištěna ODIm a Lionsem. Je to tak. Máme X-gatey, takže to umožňuje pro nějaký zajímavý rotace. A Rift, který asi nejvíc mění, jako musíš hrát, a jak se musíš přizpůsobit tomu, že je ten terén, nebo že jsou tam tady tyhle nové prvky. Máš lebu. Ježí koukají do botu,
Vyčištěná vize, tohle je fajn, Fejš jako někoho zaraz se mnou být smrtící, třeba o toho Lího, ten dostává kombo. Tady je kombo, tady je Nukap, přichází Ignite, přichází i Quickness, najednou je tady Junja, ale úplně sám a R7 ještě stíhají reagovat. Bacha na ten teleport, který přijde od Maple, Junja je ale vymazán jako první Mireu, to ještě snaží dostat do bezpečí, tam je pouze Woody, který může cokoliv udělat, Mireu by to ale neměl zvládnout. A nakonec tedy situace končí jeden za jedno. Bong na to plen bohužel dál trpí a má to, že oba, to krátký párátko, co se týká toho matchupu. Ale zatím neumřel a dropl jenom nějaký CS, musel teď využít svou ultimátko i flash. No a znovu, i když tradíme jeden za jednoho, tak nebylo to dobře od PSG. Vyčistíš vizi Phenomy jungle, vidíš tu siluetu díky sweeperu od Io a nemáš tam svoje carryčka, že jo? Aby PSG ten kill získá rychle, potřebuješ tu Niko. A ty děláš play, když Maple recalluje. Tohle je hrozně zvláštní, to vypadá jako, kdyby tady PSG nebyli absolutně domluvení. Jo, to si zase Maple resetnul a portí až teďka, to se ti nemůže stát. Ty začneš fightit v řece, lezeš do enemy jungle a zároveň tvůj midlaner dává reset. Tohle není naprosto sladěný a teda jak jsme tady se bavili o těch úspěších PSG a o tom, jak se silní a Bong zrušil TP. Tak dobře, tak to se podařilo Bongovi, to bylo hodně fajn. Za to, za ulti a za flash to beru. Bong je teďka problém, jak na ani o dva hráči PSG. Je tady a je tady Woody. Tohle není nejspíš se Steven, i když, ne dobrý. Bong má slice a je venku. R7 ti můžou pushovat mid. Ale nebyla tam ještě cooldown na Cataclysm, to Junjovi chvíli chybělo a Bong se tedy dostává pryč. Asi PSG počítali s tím, že ten double teleport projde, protože AG portil poměrně na Maple. Tady je Maple, Rocket Bell dopředu a poblo sem rovnou na tři hráče. Odi musí uskočit svým Heartbreakerem, Bong teď na portí, ale zjišťuje, že tady už jeho tým není. PSG berou jeden malý skirmish, ale Sio, jakmile není k dispozici pro svůj tým, tak to poškození R7 teď nemůžou rozdat. Skvělá pozice, dobrá selekce fightu a odměnou ti bude Rift hrát. Velký play, protože už to vypadalo, že PSG zase se nevídou úplně dobře stále situace s tím, že nezabili Bonga na topu a přišlo o midovou tý rejdničku. Ale vytáhl se příliš daleko na midu, neměl spokrytej ten flank, Maple mohl docela volně nakráčet s tou Niko takhle ze strany a najít po Blossom. Na dva hráče se nepletu, potom jednom escapeu. Odí by to chtěl tady vytrestat, ale Jinjo už kryje dobře svého toplanera, aby PSG se odnesli tu tý rejdničku. Tvář se ona jako pořád můžou fightit, stále dvojka. Bonk nemá ultimát, jeho srdce jsou hodně silní. Takže má cooldown připravený, ale nakonec PSG odkráčí s tou tý rejdničkou. A můžou být relativně spokojení, hra teda velice vyrovnaná. 1-1 na Drakey, 1-1 na věže a je úplně stejně je na killy a i ti Heraldi, ne? Tak tohle je krásný vstup. Na Volt a R7 už nám dávají jasně najevo, že oni jsou tady hrát League of Legends a předpoklady ty zatím jako zahodili pryč. Netrefený kombo z Junji, Odi, ale zatím tancuje, problém je, že minus. Tady je Odi úplně sám, R7 šli pro invade pouze ve dvou hráčích, ztrácí svého junglera, Lions by měl následovat. Najednou ty chyby začíná dělat i tým R7 a tohle byl invade, který nemohl úplně vyjít, AG tady ještě vyžene Bonga a PSG teď v těch posledních dvou minutách sebrali top lane, sebrali Heralda, chtějí otevřít mid lane. A drak by tam na ně mohl čekat taky. Velká škoda, jak to během té lane phase. Vypadalo dost fajn. Tak teď se to začíná komplikovat pro R7. Midová věž by taky mohla padnout. Nakonec to si ještě zvládne ubránit, ale tahle věž. Ta je v podstatě mínus, i kdyby ji teďka zbyl. Jeden, dva hity, potom co umře ten kanon. A znovu si dáme ten fit teamfight na midlane, kde je Maple. Podobou zája, takže by to teď úplně znamenalo, že tři hráči tam byli chyceni. A v tu chvíli ten fight dominuje, že jo, Bong si se naportí, ale to už je pozdě. No a tenhle invade, jo, zase. Na topu recalluje Bong, na midu Ezreal ještě bere vlnu. A nemá push, na botlane Talia nebyla připravená na ten follow-up. Tohle jsou věci, které pokud takhle lezeš do enemy jungle, tak musí být zmáknutý. A teda hra, která je docela prošpikovaná těmahle chybama, oba týmy nejsou schopný hrát úplně dobře v pěti. Jako jednotka, předtím se to třeba vymstilo PSG, teďka ale naspět na oplátku R7. Hra se nám zatím úplně nějak rapidně, ale neposouvá. 800 goldů je ten rozdíl, to by teď mělo lehce poskočit, vzhledem tomu, že PSG berou druhou věž a seberou si druhého draka. Ta pozice je teď trošku příjemnější.
Tenen pro Agio, zatím funguje velmi dobře. Merou by měl být ale schopný hledat trade. Agi to hraje fajn, on ví, že jeho tým dělal play do spodní strany mapy a i když tam nikdo není z R7, tak to Agi nemůže vědět. Ty vardy jsou dobře položený ze strany latino-amerického týmu a Agi zbytečně neriskuje. Tohle se dá alespoň pochválit z těch základů League of Legends. Zrušený kombo. Ale Junja je najednou na procházce a tohle se zas tak pochválit nedá. Heartbreaker od Odiho. A Junja byl znovu na zvláštní procházce. Jo, je to tak. Woody si měl do topside, jo? Takže teďka PSG byly rozdělení po mapě. A další chyba, za kterou teda platíš jenom jedním spoluhráčem. Ale dává to R7 prostor, zase do toho trochu dostat zpátky po té nepodařené play u Drakea do nepřátelské jungle. Máš tam i třeba tu tier 1 na top lane, která je docela low. Junja ještě mrtvý 5 vteřin, nakonec R7 získají dobrou vizi, už máme na mapě Barona. Odi utíká o level a něco toho z těch Junjových procházek a Viego nám docela farmí, takže zase bacha, ten Viego může být poměrně silný do mid game. A jakmile dostavíš druhý item, který za chvíli budeš mít, tak i z Odiho bude velký keryčko. Samozřejmě na druhé straně se můžeme bavit i o tom, že Zaya vede o jeden level a tak dále. Ale konkrétně v té jungli tak Junja poměrně dost chybuje. Jo, Junja hodně deep do enemy jungle, zase když ho neměl úplně kdo pokrýt. A nebo by nemohli PSG hnedka získat něco na druhé straně mapy, tak by ta smrt byla relativně přijatelná. Agi na dvou itemech, Kennen, obrovský do midgame. Bavili jsme se o těch ultimátkách, o tom bombu kombu, co si poskádali PSG, že s tím jsme úplně nedostali, jednou na medu, což bylo spíš jako play Maple, že jo, Niko ulti na 3, která ti vyhrála fight, ale teď připomínám, že PSG, pokud najdou dobře ty velký cooldowny, ty velký schopnosti, které mají na těch ultimátkách, tak se můžou R7 hodně rychle dosypat. V tom fightu, Evers Wall do botline, půjdeme dávat, je tam ale TP. Teleport, výborně, Maple hraje po Blossom a vyhýbá se Seismic Shavu, tohle už vypadá pro R7 jako tragédie, aspoň na tom botlane. Na midlane se Sio dostává pryč, Woody pokračuje dál, už tam není ale úplně follow-up, bonk na botlane. Nakonec situaci zvládá, ale je to Junja, který otvírá kombem zpátky na mid. A situace, která nám po celé mapě končí 2-2. 1-0 pro R7 na botlane, 2-1 pro PSG na midu. Sio to ale chce zkoušet sám. Jo, Sio v tom klidně může pokračovat, že od Sio příliš nízký, Mystic Shot proletí. Ale R7 aspoň uhráli 1-2 trade, ale na botu, tam to PSG museli hrozně potrolit upřímně. Protože oni našli skvělou TP odpověď. To byl extrémně troufalej play. Pojďme se na to podívat. Od R7, ideálně bys vybytil to TP a pak se stáhl, ale jakmile R7 kometli, tady se mohl dorazit jednoduše Maple, ale Agi pak bude flashovat přes zeď. Ale Agi umře. Do dvou hráčů, ten damage tam nebyl, Bong se healne s Gordrinkrem. A jako trochu to vám šlo vidět, bylo to hratelný a zběžně greedy, ty jsi se mohl spokojit s tím, že spalil dva flashe, na midu ale tento vyšlo pro PSG o něco líp. Vako tam nešel dobrý pírka, když ho chytla kotva, tak ta hromada CC od Woodyho a jedno kombo za druhým od Junji znamená, že ten skirmish byl něco lepší. No, Sio bohužel pro něj tak nemohl úplně pokračovat, jeho oba spoluhráči explodovali příliš brzy, možná kdyby ten teamfight trval o něco díl, tak tam se projeví ta pravá síla Ezreala. Junja už má dokončený Spear of Shojin. Tohle je momentálně Jarvan, který může točit jedno kombo za druhým a bude velmi nebezpečný. Možná dokonce ten cooldown může být menší než Siouf Arcane Shift a v tu chvíli jsi schopný protočit dvě komba a Ezreala můžeš i chytit. Jo, nějaká šance tam určitě bude. A pořád Sio má svůj flash, jo, teď by se mohl stát cílem Miru, ale ten má připravenou stobočku. Když je tam absence toho flashe, ještě dobrých 2,5 minuty. Rozhodně nákup, který přijde vhod. Midlanerovi, R7 a hra, která opět dál balancuje, že jo, na ostří nože, extrémně vyrovnaný souboj a když máme opakovaně potyčky z Kirmiše, tak ani jeden z týmů z toho nutně nevyšel, nějak lépe, co se týká scalingu, tak si myslím, že je to jako hratelný pořád na obě strany, tady nemůžeme jako z jedničky říct, že nějaký tým dává oldscale, tohle bude hodně exekuci těch fightů, oba týmy mají jak to hrát, nebo třeba o té soule, nebude to jak se soula. A tam půjde o hodně, protože to zmiňuješ, protože za 15 vteřin tam máme Drakea a na něho už pozicují PSG.
To by se Arsem úplně nejíbilo, že by ten soul point pustili. By the way, Bong to celý dohnal, vede přibližně o půl levelu, má dva itemy a my jsme viděli, co se stane, když Bonga facechecknul až je předtím. Dokonce R7 se úplně netrápí s nějakým třetím drakem. Rotují do horní strany mapy a chtějí mít tu reakci. Pro R7 je hrozně těžký facecheckovat čempiony, jako je Niko, jako je Kennen, takže je pro ně mnohem příjemnější si zkusit udělat tu svoji play. Možná nehrozíš baronem, ale nelezeš na řeku tam, kde by PSG mohli mít vizi, mohli mít ty dva nebezpeční čempiony a takhle anuluješ tu největší sílu Kennena a Niko. Jo, Sio to tady hrál agresivně s Arcane Shiftem, PSG, botlenka přemýšlela o tom, že by na něho naletěla. Zaho Rakanem a nakonec jeho byl dostatečně daleko. A teď můžeš. Vako je tady v keři, ale nakonec to nakonec pírka je smazán. No jo, Bong ještě popuje do minus, ale to je příliš pozdě. Maple i Vako jsou absolutně nedočení a Maple s velkým flashem do Pop Blossom zdecimuje R7. A když už jsem chtěl R7 pochválit, že ta selekce, to tahání fightu vypadalo fajn, tak Vako do toho hodil vidle a PSG s výborným fightem otevírají mid lane. No tak to bylo dobrý ticho před bouří na mid lane. Protože se oba týmy na sebe koukali, ale nic se pořádně nestalo. Ty timery jsou dlouhý. Tak to byly R7, co nabili do zája. PSG jo, půjdou skrz X-gateu a pro Barona. To je taková jistotka, to plane chytí někoho z hráčů. A tohle by měl být úplně na pohodu Baronáša, když tam bude double TP. To by Solanes a R7 měli stíhat od UGD a jungle, ale může být pořád hratelná situace pro R7. Ať je bude portit tak teď. Body už se blíží, ale čeká na něj tady kolen jenom Niko, jestli se nepletu. Baron je na půlce, Odiela má flash, Odie má flash, Heartbreaker. Tohle bude muset být pade na pade od Odieho. Odie to musí zkusit, to ale pozdě. Heartbreaker je příliš pozdě. Bong má pozici, ta Weaver's Wall ještě rozděluje. PSG od dobré ústupové cesty, ale R7 tohle úplně nestíhají. Možná můžeš vzít toho jednoho draka jako cenu útěchy, ale s tímhle PSG bude úplně v pohodě. Jo, a nabíhačka do záje, kdy takhle jdeš tou řekou, hlavně ta nebolec na ně žádný CC a Vako jenom rychle položil pírka, našel root a ten fight byl over. Tenhle fight skončil pomalu dřív, než začal, pak už to byla jenom snadná čistka, kterou takhle R7 poskytli. Dunja v zádech, ježí s hodně agresivním playem. Jo, je venku, Junja je hodně hluboko, Maple pořád hledal tu pozici, ale v tuhle chvíli už nemá ultimátku. Sio může hrát ten dlouhý fight, Rushot Baráš letí, ale Sio teď momentálně bojuje taktéž i s Grompem a Odie to v jungli úplně nezvládá. R7 se znovu musí stáhnout a PSG kruček po kručku. Nejsou to takový demolice v těch jednotlivých teamfightech, ale ty malé věci to tady začínají střádat a PSG 5000 goldů ve výhodě. Jo, PSG načapali. R7 v jejich vlastní džungli. R7 už nezvládli kajtit pryč. Odie to stálo život. PSG můžou pušovat dál. Tohle 15 vteřin. Kdy R7 můžou bránit jenom ve čtyřech, což znamená jednoduchý otevření. No pokračování v tom otevírání báze. No spíš otevírání, tohle už je polorozpadlá báze. Týmo R7. Jedna chyba může být konec. 28. A kdyby se znal živo, ale PSG se kdekoliv můžou stáhnout a pak hrát jenom na top lane. To budou možná to X-gateu, pěkný pouk. Od Cia. PSG tady zůstávají, možná šance pro R7 fightit. Výborně tady zase Maple nachází CC lock na Lionze a Cia. Bong na polovině životu musí spěchat zpátky do fontány. Lions nebude 40 vteřin k dispozici a PSG tady PSG moc dobře vědí, že tohle může být konec. Junja skáče dopředu, ještě ho to stojí život, poblo jsem od Maple, ale ještě nadělá spoustu neplechy na druhé straně a tohle by Sio a Odie neměli zvládnout. PSG to opravdu malými kručky nakonec zvládají a vedou sérii 1-0. Mm-hmm. Jo, pořád podle předpokladu, ale že to teda bylo hodně zamotaný, jo, dost víc, než jsme čekali. Jo, tam mid game, tam jasně už PSG dominovali a zvládli hrát ty fighty lépe, konečně nám ukázat, že jo, proč byla zvolená Niko a proč tam byl ten pick, protože Maple nacházel klíčový play v ty fighty opakovaně, velký poblosom, který zajistil, že PSG to nakonec mohli dotáhnout, ale na straně R7 hezká ukázka individuálního skillu, že tam nebudou úplně zaostávat. A v té early i třeba na začátku midgame neutíkali PSG nějak, co se týká na makro nebo na týmový play. A bylo tam opravdu několik momentů, kdy oba týmy byly nejistý. A teda ta hra byla tam a zpět, jeho PSG to nakonec dotáhli. Ale z téhle první mapy by si člověk řekl, že tohle je velice hratelný pro R7. Pěkný výkon. A PSG to nakonec si se uklidnili.
ale líbila se mi. Ta první mapa rozhodně to udělá z téhle série do zajímavou série. Já s tebou budu jenom a jenom souhlasit, hlavně když máme to srovnání se včerejším dnem. Tam opravdu Golden Guardians v sérii absolutně nebyly. A tady se můžeme bavit o tom, kdyby možná R7 udělali méně chyb, tak ta hra v midgame mohla být lepší, mohla být vyrovnanější. A vlastně, kdyby si neprohrál ten jeden velký fight, tak třeba bychom pořád byli v té vyrovnané hře, kdy týmy dělilo pár stovek goldů. Zase na druhou stranu, PSG, musím pochválit Vaka, který měl perfektní hru na záji, a Maple dodal tu stabilitu, když to bylo potřeba. Junja ten byl trošku rozlítaný po mapě a občas tam nějaká chybička přišla, ale je zase pravdou, po té 23. minutě, jak jsi měl vybrat ten jeden dobrý fight, tak všichni hráči udělali to, co měli, a bylo to 100%. Takže nějaký okýnka tam jsou, je jich tam zatraceně hodně, ale jestli PSG dá šanci na ten jeden dobrý fight, tak to oko tam je a oni ho dokážou spatřit. Jo, je to tak, a pak už to PSG trochu, že jo, překalibrovali takhle a vypadalo to poměrně fajn. Ten Karen je co, na co se podle mě chceš podívat v tom draftu, protože to byla velká komplikace a hrozně moc to Bongovi svázalo ruce, protože on měl hezký fighty, dával pak fajn play, když takhle musel hrát ten obtížný matchup. Takže linka, kterou, nebo šampion, který jo, málo který tým hraje, ale tady s tím přišel AG a vypadalo to superově. Takže tam si myslím, já jsem zvědavý, jestli je třeba Kennen do Renekton odpověď, která se nám ukáže i v main stage, protože že jo, jako například že jo, čínští top lanerři, tak tam historicky máme třeba fantastický Kennen hráče a Renekton je opravdu asi tím nejoblíbenějším top lane blind pickem momentálně. A tady to PSG zafungovalo docela dobře, jo, týmová nejistota tam byla, ale AG to hodně držel, tam byl splněný ten matchup, ale R7 rozhodně mají o co se opřít z té první mapy, jako tady stačí jenom už na tom stavět, nemusíš jako nutně to celý rozbourat a jít na novo, což je dobré znamení pro R7 do zbytku té série, ale budu muset ještě zabrat. A trochu se bojím, že PSG se oklepou po tom takovým nerovnějším, nejistějším startu a vrátí se silnější do té druhé mapy. Myslím si, že i ta strong side tím musí vyjít líp, ne v tom kontextu, že by na tom CEO s Ezreal byl nějak špatně. Ale Vako a Woody byli celou dobu ve hře, byli úplně v pohodě, dokonce Vako vedl potom na dokončený itemy a Bong, ten zase na té své weak side byl potrestaný extrémně. I když to zvládl dohnat, tak bylo to spíš chybami PSG, než že by R7 najednou začali Renskovi dávat hromadu zdrojů a vycházely ty fighty. Takže když by R7 našli tu strong side znovu, ten dobrý matchup, tak potrestat Vaka a Woodyho, nebo potrestat spíš tu oponentovu slabší stránku mapy. Jo, mě tak chybila ta synergie té Mejang dvojky, že jo? Protože Odí nějak byla po té mapě, ale neviděli bychom moc, že by Odí se prostě šel s Miruem do topu, do botu, a to si myslím, že je potřeba, když už hraješ tu Taliana midlane. Je to tak, my si teď dáme krátkou pauzu a poté uvidíme, jestli R7 ještě zvládnou potrápit PSG, anebo to bude pro favorita 2-0.